První říjnový čtvrtek se v galerii Žlutý kopec představila skupina malířů s názvem Zlatý střed. Více o výstavě zakladatelka malířské skupiny Eva Florecita Zahradníková. Je nás pět, máme takovou malou skupinu, která se jmenuje Zlatý střed a výstava se jmenuje I barvy léčí. Představte tu skupinu, jak dlouho fungujete, jak jste se dali dohromady a proč? Pracujeme nedaleko odtud, na druhé straně Žlutého kopce a dali jsme se dohromady asi před 7 lety, protože jsme si my, teda s mým mužem, řekli, že musíme zbytek života vyplnit něčím smysluplným, něčím, co bude víc než jen práce a povinnost. A začali jsme hledat prostory a ty, až jsme našli, tak jsme potom asi 2 roky dávali inzeráty do všelijakých patřičných míst, aby se nám přihlásili další lidé podobného věku a zaměření. A to zlaté jádro zůstává, vždycky někdo přibude a někdo třeba zase odejde, taky na zhruba 5 až 6 lidí. Nejdřív bych mohla říct naši nejmladší členku, Alexandru Doležalovou, která se zatím orientovala na svou rodinu. A její první obrázek byl, že namalovala pro svého syna k 30. narozeninám malej obrázek pejska s metaxou. Potom tam máme nejstaršího člena, kterému říkáme Pouštní bouře, jinak je to inženýr Zdeněk Svoboda, který cestoval hodně po Iránu a tam dělal různé věci kolem strojního inženýrství. Přesně ani už nevím. A ten teda výhradně maluje z přírody takové kamenné scenérie, všelijaké skály, kopce, hory, protože se tam hodně zdržoval. Potom je tady Jaruška Němcová, ta je mimo brněnská, ta bydlí v Ivančicích. Ta má také z přírody takové scenérie a před lety se mi dokonce doporučovala, ať dělá větší formáty, což si myslím, že se osvědčilo a obrazy jsou krásné. Můj muž a já, my malujeme různé věci, teda můj muž je zaměřen zcela na mimetickou malbu, na to, co vidí kolem sebe, a maluje hodně zvětšeniny taky a má třeba celou sadu různých kapek a odrazu vody ve skle a podobně. A na této výstavě já jsem přispěla svými obrazy z cest, protože hodně cestujeme, tak tady najdete různé scenérie z naší vlasti, ale taky třeba z Korziky anebo z Anglie. Vždycky vyjedeme na třeba 2 měsíce a snažíme se přímo v plenéru. Tentokrát tady mám pastely, něco teda stvořit, protože v té přírodě, když se tvoří, tak se to neustále proměňuje a je to taková nejen výzva, ale člověk tu atmosféru líp nasaje, líp se mu to zaznamenává. Takže s tomu dobře rozumím, tak jste vlastně skupina lidí, kteří malování mají jako za koníčka. No, ano. Je to tak? No, ano. Nebo necháváte si třeba radit nějakým třeba výtvarníkem a podobně? Konzultujete nějaké své věci? Když jsme začínali, tak jsme si vlastně hledali místo. A našli jsme místo v Domu dětí a mládeže, v galerii v zahradě nebo ateliér v zahradě, což je tady na Helce Letové. Je to taková vilka, kde vlastně přes den se schází děti a večer máme my ten svůj čas. V Brně vystavuju ještě v galerii Angelikum, to je galerie, která je z bývalé klášterní knihovny v zadních prostorách kostela svatého Michala. Potom ještě, když fungovala galerie hotelu Voroněž, tak tam také. A teďka si domlouvám já teda svou autorskou výstavu, nevím přesně, kdy se uskuteční, v kavárně Savoy. Já jsem duchovně založena a moje věci jsou převážně taktéž laděny, i když zde zrovna tak to nejsou, protože jsou to velké obrazy, které jsem tady měla minule. No a chtěla bych právě se tomu výhradně věnovat, protože si myslím, že všichni potřebujeme krásu a všichni potřebujeme cítit tu naši duši. A to je třeba v mém případě, se mi to zdá takové přirozené, že bych to mohla právě skrze tu malbu sdílet.